Přeji vám krásný den. Vítejte u našeho ekologického střihu. Ekologii jsme dostali takový malý úkol, zjistit, co si lidé pod pojmem ekologie představují. Zadání znělo přesně tak. Kdo má veřejný stravovací zařízení na koleji, na primátě, se vzali svého laického, tedy biologicky nebo přírodovědně nevzdělaného nebo nevzdělávajícího se okolí, a co to je ekologie? Takže jsme se pustili do průzkumu. Že ekologie je podle mého názoru ochrana přírody. No, tak nás vždycky učili teda na gymplu, že ekologie se zabývá spíše vztahy mezi jednotlivými živými složkami, že to teda s ochranou přírody nemá celkem nic společného. No, ekologie to je vlastně jakby věda zajímající se o čistotu přírody, o vzduchu a co vlastně všechno kolem nás. To bude určitě nějaká věda, která mě vůbec nebaví. V prváku jsme měli předmět základy ekologie, ale jak se začali učit takové blbosti, proč se má třídit odpad a tak, mi to úplně přestalo bavit. Přeji vám krásný ekologický den. Ono v podstatě definice ekologie jako takové není vůbec jednoduchá. Ono máte několik pohledů. A sice jeden pohled je takový ten laický, no a druhý je pohled samozřejmě vědecký. No, a ten laický od toho vědeckého se nám určitě budou lišit, že jo? A každý z nich bude trvat na svém. No tak to je něco věda, která se zajímá o ochranu životního prostředí a snaží se, aby bylo čistší. Ona dělá všechno pro to, aby byl ten svět prostě lepší. Ekologie? No, tak to asi nebude nějaká věda přímo, ale bude to asi nějaký obor, který se zabývá vlastně vztahy mezi civilizací nebo mezi prostě lidmi a lidskými výtvory a přírodou a je to vlastně ekologie, nějaká jako kdyby rovnováha mezi nima. Ekologie je, to je takové to, co nám neříkali, že je to vlastně ta nauka o tom, o životním prostředí, ale že je to ten proces udržování toho životního prostředí, nebo tak? Ekologie je vědní disciplína, tedy věda, zkoumající vztahy mezi organismy navzájem a mezi organismy a jejich prostředím. Ekologie to bude nějaká nauka o nějakých vztazích živé a neživé přírody. Ekologie? Tak prostě nějaké to životní prostředí, ekologie prostě nevím. Já nevím, těžko říct. Když se řekne ekologie, tak první, co mě napadne třídění odpadu, protože to je strašně věc, o které se hodně mluví v poslední době, ale jenom v poslední době. Už dlouhodobě se o tom mluví, akorát, že většina lidí pro to třídění odpadu nic nedělá, poněvadž se jim to zdá zbytečné a podle mě stát a město a vůbec většina lidí k tomu přistupuje jako velice jako tak laxně, protože přece jenom si řekněme popravdě, jako tak těch popelnic na to třídění toho odpadu moc nedělá. To je jako první věc, co mě napadlo, když se řekne ekologie. Že ekologie je věda o životním prostředí a o tom, jako prostě lidskou činností co nejméně poškozovat. To asi všechno teda. No nějaká ochrana prostě čistoty země. Já. To je asi všechno. Ekologie, je to určitě nějaká starost o přírodu, aby ekologie, dejme tomu, aby se starala o tu přírodu, aby v podstatě nestrádala, nevím, co ještě mohu říct. To je složitá otázka. Tak já si myslím, že ekologie je přístup člověka k přírodě a prostě životnímu prostředí kolem něj, hlavně v bezprostředním okolí. Já myslím, že je to hodně i o třeba třídění odpadů a zacházení vlastně s věcmi, snažit se třeba používat i použité věci, třeba nekupovat si nová auta, ale koupit si třeba ojeté auto. Případně pokud na to člověk má peníze, koupit si auto s nějakým alternativním pohonem,
napadají mě témata jako ekologické, prostě ekologická výroba energie, třeba větrné elektrárny a jejich vlastně má existence tady v té zemi. Takže mě při vyjádření nebo při popisu termínu ekologie napadají právě takové nějaké alternativní a ekologické způsoby života. Přátelský přístup prostě k přírodě a prostředí kolem nás. Tak starost nebo prostě o přírodě, o zvířatech, různé jako zvířata. No zabývá se prostě prostředím a všichni tady žijeme. Tak ekologie je vědecká disciplína, která se zabývá vztahy mezi organismy a jejich prostředím, tedy vztahy mezi organismy navzájem a jejich neživým prostředím. Zhruba řečeno. Můžu říct, že poslanci si myslí něco jiného. Ty si to pletl s hygienou a celý termín ekologie je natolik už podničený, že... Právě to je zprofanované slovo, zprofanované. To se používá ve smyslu právě ochrana životního prostředí. Pokud máme bránit vlastně původní význam toho slova, tak... A to je zbytečná práce, to už se nedá zastavit. Na druhé straně jazyk se má tvořit ze spodu, takže proč by se nakonec nemohlo používat ekologie i v tomto smyslu, že jo? Jo, že když si na to lidi tak zvykli, jo, že vlastně používají ekologii jako synonymum ochrana přírody, no tak to už se potom těžko s tím bojuje. Tak já myslím, že to je ochrana životní prostředí, lesu a zahrady. To je jednoduše řečeno, vlastně to ochrana nejen vlastně přírody, ale i nás vlastně, všeho, co se týká vlastně přírody a nás. To je ochrana životního prostředí. Většina prostě svoje. Zabývají se ochranou těch organismů a jejich životními podmínkami. Ale musí se s tím bojovat, protože co když si někdo plete počasí a podnebí? A jenom protože někdo je vůl, tak já nebudu měnit odborné názvy. Takže je to tak, že mělo by se rozlišovat ochrana přírody. Na to existuje taky nějaký pojem, třeba environmentalistika třeba, jo? Se jako bere takové jako oblast věd, které se zabývají životním prostředím. Ale ekologie je prostě věda, kde se používají třeba dneska už i matematické vzorce. Moderní disciplíny. Hrozně rádi, že používají cizí slova, aby ukázali svou důležitost. Tak ono je to jednodušší. A ta ekologie to odnesla. No když někdo rozkope chodník, tak rozhodně nenapíše novinář, že máme narušenou geologii. A přitom by to bylo to tež. To je nenapadné, ale na ekologii si troufá každý. Takže původní význam toho slova je vlastně... To je od slova oikos, což znamená dům, že? Takže jako... věda o našem společném obydlí, o biologii, o přírodě jako celku. Se všemi těmi vztahy, teda na těch vztazích se klade důraz. Tak většinou, když se řekne ekologie, tak jsem si kdysi vybavil lidi, jak se připoutávají třeba k různým komínu, nebo snaží se blokovat hranice kvůli temelínu, ale v poslední dobou už je to spíš jako chlapík, co pobíhá se statistikou po lese a píše si, kolik zvířat kde našel. My, správní ekologové, tu definici známe. Takže doufám, že jste si to probrali sami. Já na cvičení nebudu, jelikož budu na cestě z Anglie. Doufám, že jste si z toho něco vzali. No vidíte, a já v době svého ekologického cvičení právě cestuji do Prachovských skal. Přesto vám děkujeme za pozornost. Studenti, je čas udělat ekologické pápa! To win the twisted war inside me won't justify the pain. No vidíte, a já v době svého ekologického cvičení právě cestuji do Prachovských skal. I'm floating in a sea of love.